Tak ahoj Peťo, já tě vítám tady na tom rozhovoru. Ahoj A Gábi, děkuju. sešli jsme se tady, aby jsme si popovídali o naší spolupráci Business organizace Na míru, která probíhala pár měsíců zpátky. Možná jestli můžu poprosit za začátku říct něco, čím se zabýváš, aby jsme dali kontext, co jsme tam potom upravovali a podobně. Dobře. Takže jsem majitelka kosmetického salonu, který je trošičku větší. Je nás tam šest lidí, kteří pracujeme ve službách. To znamená, že veškerá agenda a řízení je na mě. A k tomu mám vzdělávací akademii, takže k tomu plyne zase další agenda. Takže tady toto všechno v podstatě spravuju já v jedné osobě. Dobře. A do toho i fyzicky pracuju. V tom salonu. A co bylo tím hlavním důvodem, proč ses pro tu spolupráci rozhodla? Proč jsem se rozhodla pro tu spolupráci? Protože té agendy bylo najednou velká hromada a nějak jsem nedokázala to uchopit a trošičku jsem se v tom topila a bylo toho nějak na mě moc. Takže jsem říkala, že takhle asi to nemůže fungovat a tak jsem se začala poohlížet, co s tím provést, co s tím udělat, aby to nebylo tak náročné a v takovém objemu. A říkala jsem si, že určitě budou nějaké zkratky. A tebe jsem znala už z předešlých kurzů a organizace fotografií a organizace Gmailu. A moc se mi to líbilo, takže jsem si řekla, že ty bys mohla být ta pravá. A v podstatě v té chvíli ty si vyhlásila spolupráci 1 na 1. Takže jsem se velice rychle přihlásila a ani jsem neváhala. A jaká byla tvoje očekávání? Měla jsi nějaké očekávání, nebo co jsi přesně čekala, že se stane po té spolupráci? No, očekávala jsem to, že mi pomůžeš z toho ven, nastavit nějaké pravidla, nějaký řád a prostě mi to pomůžeš zjednodušit. A to se stalo. A splnilo se to? A úplně do puntíku řekla bych, že i něco nad. Více. A co přesně teda tě to přineslo? Já vím, že my jsme začínali, ty jsi tuším měla jakoby jeden den. Já se omlouvám. Spadlo sluchátko. Jsi měla jakoby jeden den, myslím pondělí, na tu administrativu a vlastně celý den si ho strávila tou administrativou a říkala, že to chceš nějak jako zkrátit výrazně. Povedlo se to nakonec? Povedlo se to, v podstatě jsem přestala trávit celý jeden den u administrativy a dneska jsem schopná tu hlavní administrativu udělat během hodinky, když je toho víc, konec měsíce, tak maximálně 2, ale to už je max. No tak to je skvělý. Takže já jsem nadšená. Třeba 8 hodin jsme to stáhli na 1 až 2, tak to je perfektní. tak to je přesně jako, co jsme potřebovali. To je super, to mám radost. A je něco, co tě překvapilo? Já to věřím. Je něco, co tě překvapilo na té spolupráci? Překvapilo mě, že ty návody jsou tak jednoduché a lehké, že ty věci jsou velice rychle prostě implementovatelné do toho systému mého a může to fungovat. Jo, je to o tom, že člověk vlastně ani jako neví, co neví, že jo? A nakonec, když to vlastně zjistí, tak to není zas až tak složitý. Tak. A je něco, nebo jak bys popsala tu spolupráci konkrétně se mnou, konkrétně mě, moji osobu, můj přístup? Jak to vidíš? Nějaký třeba klíčový slova, co mě vystihujou, nebo něco podobného? Pro tebe mám klíčové slova. Vstřícnost, jednoduchost, velká trpělivost a velké znalosti. Velké znalosti v oboru IT, které máš a v podstatě veškeré agendové systémy, které ovládáš. To se mi na tobě líbí. Děkuju. A asi poslední dotaz, nebo možná já ještě přiblížím vlastně, jak ta spolupráce jakoby funguje. My vlastně vždycky jsme měli nějaký sdílený disk, na který já jsem ti nahrávala všechny ty předpřipravené věci, i včetně jakoby návodů. Využíváš třeba ty návody ještě pořád, nebo využila jsi to, že se k tomu můžeš vracet? Pořád.
pořád. Tady toto je jedna asi z věcí, která mě úplně nadchla, protože těch informací s tebou je spousta. Některé prostě člověk ani nepostřehne, že tu informaci přijal. A když řeším nějaký problém, tak si vzpomenu, že jsme to probírali. Podívám se zpátky do toho záznamu a zase to můžu prostě udělat. Takže je to super. To je ráda. A komu bys doporučila tu spolupráci se mnou, individuální? Asi všem, kteří jsou v podobné situaci jako já a prostě jsou zavalení prostě agendou, která je nezbytná pro chod jejich podnikání a neví, jak z toho, nebo prostě chcou si jenom zkrátit tu cestu, protože ty jsi mi ho zkrátila neskutečně, opravdu a hlavně ti, kteří s tím něco chcou udělat. To určitě, Takže protože asi teda tady těm lidem. vyžaduje to práci, hodně práce vlastně z vaší strany, že jo, to je jako jasný. Tak jo. A ty umíš zkrátit, máš návody, jak ji velice rychle a efektivně zkrátit, takže to je super. Tak jo, Peťo, tak já ti moc děkuju a budu se těšit třeba příště zase v nějakým programu. Já se taky těším. Měj se krásně. Ahoj. Ahoj.